Druhé místo Karpým MVM. Takže kluci, gratuluju. Ještě jednou. Vám střídáte tady tak nějak postupně všichni. Tady máte cenu. Druhé místo, cena 10 000 korun, jestli se nepletu. Kluci to vybojovali, ještě včera jsem s nima mluvil při těch večerních rozhovorech, tak byli nažavený a nakonec to tak nějak dotáhli, dá se říct, k úspěšnému konci. Tak nějak. Takže říkají, že nachytali v tom ty největší bouřce a to samozřejmě nikoho netěší, ale kdybyste nachytali. No. Takže já vám předám pohár, abych nezapomněl, jaký to je. Takže pohár. Tak.